Vítejte u druhé epizody. Zde si projdeme základní nahrávání obrazovky počítače. Tato malá sekce bude přesně pro program Fraps. Jedná se o nejjednodušší program. Další programy, které budou v obdobných sekcích, budou programy Camtasia Studio, neboli přesně Camtasia Recorder, Hypercam a nově, který používám, je Bandicam. Nefunguje ovšem u každého, ale je podle mě nejlepší. Některé slouží pro nahrávání plochy počítače, některé slouží speciálně pro nahrávání her. Trial verze bývají různě omezeny, plné verze jsou placené, takže si to někde vytorrentíte. Nejlépe na Pirate Bay vybrat ten s nejvíce CD, jak byste chytili vira. Nějak na mě jde nemoc, asi chřipka. Takže začneme samozřejmě s tím nejjednodušším, jak jsem řekl. Slouží k nahrávání čehokoliv, co vykresluje grafická karta počítače. Většinou se jedná o hry, bohužel ne vždy, také o kreslící 3D programy. Jedná se o Fraps. Funguje na jednoduchém principu, je schopen detekovat různé programy, které využívají Direct nebo 3D aplikace. Pokud se 3D aplikace a grafický výstup je renderován grafickou kartou, můžete narazit na něco, co je renderováno softwarově, co tomu říká, což znamená místo, aby toho vykreslovala grafická karta, vykresluje to procesor počítače. Fraps nahrává ve formátu, který je podobný nekomprimovanému formátu. Většinou u něj znamená 1 minuta obsahu 1 GB místa na disku. To znamená, že kvalita by měla být taková, jak ji vidíte, bezztrátově, pokud víte jak na to. Pokud to váš počítač stíhá, záleží na procesoru, pamětech. Jedním z nejdůležitějších faktorů jsou disky. Nekomprimovaný formát videa může mít totiž i přes 15 GB za 5 minut záznamu a disk musí stíhat nahrávat obrovské množství dat na disk, přestože doba videa není velká. Pokud zvolíte komprimaci v jiných nahrávacích, bývá to ještě horší, protože počítač musí stíhat video před uložením zabalit do kodeku, takže nároky v podstatě platí, že nároky na disk jsou o něco menší v tomto případě, ale nároky na procesor se mnohonásobně zvýší, takže se vám konečně budou hodit ty 4 jádra a to všechno. Fraps funguje v podstatě pouze v aplikacích, které detekuje, ne vždy jdou zaznamenávat. Pokud nelze zaznamenávat nebo chcete nahrát i samotné rozhraní Windows, složky, plochu a podobně, je potřeba použít Hypercam, Camtasia Recorder nebo Bandicam. Jak používat Fraps? Fraps je nejjednodušší, stačí ho zapnout, poté zapnout hru. Takže najdu Fraps. Programy. Zde Fraps spustím. Tady to je základní obrazovka Frapsu, generál nebo i základní to. Zde jsou informace o registraci, verze. Nejdřív ukážu přímo, jak funguje, respektive co to dělá. Counter-Strike Swords. Proč ne? Hop, chvilku to bude trvat. Pokud máte spuštěný Fraps vlevo nebo později já vám ukážu co a jak se nastavuje, co znamená. Může tady nahrávat, tak se zobrazí v rohu tato čísla žlutou barvou. Toto číslo se mění v závislosti na snímcích za sekundu, jsou to snímky za sekundu. Snímky za sekundu jsou v podstatě plynulost videa, kolik obrázků se promítne za vteřinu, 30 snímků je pravidelnost, 10 snímků je hodně špatná kvalita, 45 už bývá absolutní plynulost. Pokud toto žluté číslo vidíte, můžete stisknout, standardně bývá ve Frapsu tlačítko F9 a tím začít nahrávat obrazovku v podstatě daného 3D zařízení, hry a tak podobně. To, že nahráváte, poznáte tak, že číslo přestane být žluté a začne být červené. Pro ukončení nahrávání stiskněte opět F9, video se uloží. Kam se uloží, vysvětlím později, je to velice jednoduchý proces. Občas mám problém se zvukem, stačí stlumit všechny mikrofony
vpravo dole v nastavení hlasitosti, už jsem o tom mluvil v minulé epizodě, pokročile zapnout funkci Stereo Mix, většinou umožňuje nahrávat ze všech zdrojů. Pokud je připojen mikrofon, stává se, že audio strší, protože kombinuje výstup z reproduktory s mikrofonem. Takže pokud chcete nahrávat jen zvuky počítače a to, co slyšíte v reprácích, tak odpojte všechny mikrofony a také všechno, co má integrovaný mikrofon. Takže třeba přestože se nezobrazuje v zařízeních jako samostatně jako audio vstup, jedná se například o webkamery, které mají v sobě většinou integrovaný. Pokud máte integrovanou webkameru například v laptopu, je to trochu větší problém, protože se nedá tak snadno odpojit, ale v nastavení přímo můžete změnit hlasitost nahrávání na 0 a tak podobně si s tím pohrát. Většinou to funguje. Výsledný AVI soubor, pokud je nekomprimovaný, zabírá extrémně místa, musíte brát na vědomí při nahrávání. Musíte ho upravit v mé sekci, která bude zvaná úpravy videa. Bude se na to základní program Windowsu, který má každý operační systém Windows, což je Movie Maker, a pokročilý program Sony Vegas Pro. Popřípadně se o tom zmíním i v sekci zvané konverze souborů. Takže probereme si teď nastavení Frapsu při použití mé verze, tudíž verze 3.4.0. Ostatně by se to nemělo lišit. Na první záložce Frapsu jsou detaily registrace, verze souboru, tři základní čudlíky. První zvaný Start Fraps Minimized znamená, že při spuštění Frapsu bude Fraps dole na liště, místo aby se ho zobrazil, můžete přímo nahrávat. Druhý Fraps Windows Always on Top znamená, že Fraps okýnko bude vždy před ostatními okny, když bude neaktivní. A třetí Run Fraps when Windows starts znamená, že Fraps bude startovat zároveň se systémem. V druhé záložce máme benchmarkování, což znamená oskoušení vašeho hardwareu. Nikdy jsem to nepoužil. Je tu jedno nastavení, které používám, to ve kterém rohu se objeví žluté číslice FPS, frames per second, zkrátka, popřípadně jejich skrytí. To se pak bude poznávat, jestli nahráváte nebo ne. Další věc je, že občas začnete nahrávat, popřípadně ukončíte nahrávání, tak se nezmění barva nahrávání, a to protože se nic nehýbe na obrazovce. Stačí provést jakoukoliv akci a hned byste měli vědět, že je tlačítko červené a nahráváte, nebo žluté a nahrávání bude ukončeno. Takže pokud zrovna se na obrazovce nic nehýbe, tak vidíte, že zůstávají snímky podobné, a pokud bych nahrával a přestal bych nahrávat, nebo bych nenahrával a začal bych nahrávat, tak by se nemusela změnit barva. Občas se to stává. Stačí pohnout myší a pokud to zaznamenává myš, tak se to změní. Vidíte? Kde jsem to skončil? Takže tady máte rohy, nebo můžete nechat skrýt. Tohle jsem nepoužil vůbec. Další záložka je filmy. Můžete nastavit první řádku tlačítkem Change umístění výsledných souborů videa, kam chcete nahrát výstupní video. Tady vidíte moje složka. Change nebo výv, můžu si otevřít. Další je navolení tlačítka pro nahrávání, což bývá pro boha. Se tohle tady objevilo. Tak. Dům hvězdička. Defaultně to bývá F9. Pod tím je nahrávací snímkovací frekvence. Standardně používám 30 snímků za sekundu, nevím proč tam mám 60. To je v podstatě kvalita. Snímkovací frekvence, takže 30 doporučuji. Nebo můžete, ještě je dobrý použít 29,97 pro Sony Vegas. Pro tuto snímkovací frekvenci používá Sony Vegas pro úpravu videí. O tom později. Pokud chcete nahrávat
video v poloviční kvalitě, nebo v celé kvalitě. Pokud dáte poloviční, tak se kvalita rozmazán, všechno se to o polovinu zhorší. Vždycky nahrávám celé. Je to nastavení zvuku položkou record sound, zapnete, vypnete nahrávání zvuku, aby se vám nahrávalo. Máte zde volby detect best sound input, najít nejlepší vstup, což u mě zapíná funkci stereo mix automaticky, nebo use Windows input, použít vstup systému Windows, použije se vaše defaultní nahrávací vstupní zařízení. Pokud nemáte nastaveno, bývá to mikrofon. Pokud chcete nahrávat i zvuky ze hry, a to bez ztrátovém formátu, používám k tomu funkci stereo mix, protože ten je schopen udělat z výstupu na repráky. To, co slyšíte, přímý vstup. O tom už jsem se bavil v minulé epizodě. Je nutné skorigovat, pokud nahráváte zároveň hlas, tak skorigovat hlasitost mikrofonu, neboli vašeho hlasu, a stereo mixu. Tlačítko Don't Sync Audio a Video znamená, že pokud já to mluvím o tlačítku, který tu není. Výborně. To se mi ještě nestalo. Ach jo. Hide mouse cursor in video znamená, že skryje kurzor myši ve videu. Pokud máte zapnuto, skryje se kurzor. Je to celkem jednoduché, občas to nefunguje. Máte-li speciální grafický kurzor, třeba ve hře, je-li hardwareově vykreslovaný, nebo se vykresluje částečně jako overlay u herní grafiky, tak se stává, že to nahrává i přesto, z logických důvodů. Občas to nefunguje. Funkce Force, Lossless RGB Capture, maybe slower, způsobí totálně bezztrátové nahrávání za cenu rychlosti, může to znamenat i sekání výsledného videa. Většina videí funguje sotva pravidelně. Už však jsem za to rád, používám totiž patadisky neboli parallel atadisky, žádné super rychlostní serial neboli sériové neboli satadisky. Zamčít snímkovací frekvenci, když nahráváte, co znamená, že se nemůže měnit. Tady vidíte, že se mění, takže při 70 se to uzamče na 30, jinak se to převádí. Další záložce je nastavení skopírování obrazu z dané hry či programu do souboru obrázků neboli takzvaného screenshotu. V první položce si můžete zvolit uložení do složky. Potom je nastavení tlačítka. Defaultní by měl být F10, já to mám nějakého neznámého důvodu F11. Potom je formát obrázku, BMP je doporučovaný, je sice obrovský a ponechává celou kvalitu bezztrátové, JPEG se hodí, má miniaturní velikost, ale je ztrátový, přesto kdybyste chtěli mít malou, tak doporučuji nejdřív BMP a pak převést na JPEG. Dalším je PNG, který podporuje některé pokročilé nastavení, rozvrstvení. Velikostí bývá něco mezi BMP a JPEG a bývá bezztrátový. TGA je speciální druh, má různé pokročilé funkce, ale jednoduché aplikace jako malování, Microsoft Paint, jej nepřečtou nebo mají s ním problémy. Využívá se například k texturování modelů u her a 3D grafiky nebo v 2D grafice přímo. Funkce Include Frame Rate Overlay on Screenshot znamená, že pokud ji zaškrtnete, bude do obrázku uložen počet snímků za sekundu nebo i žlutá červená čísla v rohu. Další funkcí Repeat Screen Capture Every 10 seconds znamená, že Fraps bude fotit fotky každých x sekund, kde x si stanovíte, a to do té doby, dokud opět nestisnete tlačítko pro vyfocení obrázku. A to je vše pro program Fraps. Další epizodě si vyzkoušíme.